Zdravíčko, dámy a pánové, jmenuji se Lukáš a jsem poměrně dost velkým milovníkem různých typů zbraní, ať už střelných nebo sečných. Dnes si probereme kousek zvaný Necromant Punisher, který můžete vidět za mnou. Tak já to nebudu nějak dál zdržovat a pustíme se rovnou do toho. Hned při prvním rozbalení musím konstatovat, jak masivním dojmem na mě tenhle meč zapůsobil. Jedná se totiž o obouruční meč, jehož délka činí přesně 130 cm. Takže se opravdu nejedná o žádnou malou věc. S délkou musí pochopitelně přijít i váha, u které mám tak trochu jisté pochybnosti. Na webu píší, že by se váha měla pohybovat okolo 1,5 kg. Pocitově to na mě však působí, že meč váží tak aspoň 5 kg. Co se týče samotného materiálu, tak zde převládá výrazně nerezová ocel. V parametrech se také uvádí tvrzený plast. A víte co? Pojďme se na ten meč podívat hezky zblízka. Začneme části, které se týká hruška. V tomhle případě hruška reprezentuje lebku, což je symbol mrtvých a taky symbol podsvětí. Lebce samotné nemám nic, co bych vytknul, je velmi detailní a hezky se na ní kouká. Když postoupíme o něco dál, dostaneme se k rukojeti. Rukojeť je taktéž velice pěkně zpracovaná. Osobně bych typoval, že právě tam byl použit ten tvrzený plast. Nemůžu to však tvrdit jistě, jelikož je tato část potažená gumou a díky hrubšímu povrchu se vám ruka na ní nebude klouzat. Dokonce má povrch rukojeti i vruby, což nejen, že vypadá esteticky dobře, ale také to ještě více podporuje tu protiskluzovost. Dostáváme se ke křížové záštitě. Jako první, co vás pravděpodobně upoutá, je obří a taktéž velmi detailně zpracovaná lebka, ze které vychází i samotná čepel. Po stranách potom najdete i další ornamenty v podobě menších lebek a kostí. No co víc dodat, prostě krása. Nyní se dostáváme k tomu nejzajímavějšímu a tím je samotná čepel. Čepel je tu fakt neskutečně dlouhá a opravdu masivní. Kolikrát jsem tu už řekl slovo masivní, no to je jedno. Popisek na webu uvádí, že je čepel z bezpečnostních důvodů stupená, ale naostřit si ji můžete, s čímž tak trochu nesouhlasím. Při delším zkoumání
právě čepele. Jsem totiž zjistil, že některé části jsou dost ostré. Samozřejmě nejsou ostré natolik, aby vám ufikly prsty, ale být vámi dám si přece jen pozor. Ono stupení není 100%. Irreplaceable, and everybody knows I want you, but I've always been so invisible to you, but I'm just waiting on you to go back to. Do mečí navíc ještě dostanete dřevěný podnos ve tvaru lebky, díky kterému si jej můžete pověsit třeba na zeď. Dokonce k tomu dostanete i mosadné šrouby, které drží meč na podnose. Bejt váma, tak budu opatrný, protože ono sice ano, máte tady šrouby, které drží ten meč na tom podnose, ale ten podnos by měl vyset na zdi a pokud nemáte dostatečně velký hřebík, tak bych asi osobně tu zeď neriskoval, protože jak jsme ti řekli, tak ten meč jako docela dost váží. Takže pokud nechcete riskovat pád ze zdi, tak si ho raději postavte. To je jenom takové moje doporučení, ale pokud to chcete risknout, máte tady tu možnost. Je to čistě na vás. Bohužel, i u tak skvělého meče se najde pár nedostatků. Přesněji řečeno, jeden nedostatek. Určitě jste si ho tady už stačili všimnout. Když si totiž porovnáte obrázek produktu se záběry, které vám tady ukazuju já, tak zjistíte, že je ten meč oproti obrázku poněkud tmavý. Jo, že když se podíváte na ten obrázek toho produktu, tak tam vypadá poněkud světlej. Samozřejmě chápu, že to světlo je tam z důvodu, aby byly vidět ty detaily. Nicméně je to poněkud šok. Když něco rozbalíte, máte představu, jak to vypadá a ono to je identický, ale je to prostě několikanásobně tmavší. Jako upřímně, už jsem si na to zvykl. A není to nic, co by byla extrémní katastrofa. Ku podivu mě to k tomu meč sedí, ale zaslouží si to být tady zmíněno, abyste nebyli stejně v šoku tak jako já. Počítejte s tím, že ty ornamenty jsou opravdu tmavší, takže být váma, tak jsem trošičku nám potom. No tak jo, já si myslím, že tohle je pro tohle video všechno. Můj finální verdikt, který zní, že tenhle meč je opravdu skvělý kousek do vaší sbírky. Opravdu z něj máte pocit, jako kdybyste ho vytáhli z podsvětí a jste schopni s ním sekat hlavy mrtvých a brát duše živým. Je prostě úžasný, nebo alespoň těm, kteří si to podle vás zaslouží. Já moc děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo, můžete mu dát like, napsat nějaký hezký komentář. Dole v popisku máte samozřejmě odkaz na tenhle meč. Máte tam odkaz na celý obchod chladných zbraní. Můžete se podívat i na jejich ostatní meče, i na ostatní věci, co prodávají, mají tam toho fakt hodně a některé ty věci jsou jednak drahé, ale za to je jich myslím, takže určitě se tam můžete mrknout, po případě
pokud vás něco zaujme, tak si něco zakoupit. Je to fakt dobrý obchod a já si myslím, že by tady neměl být upozaděný, že je to fakt něco, co potěší všechny milovníky zbraňů, mečů, filmů, seriálů, čehokoliv. No tak nic, já to nebudu dál zdržovat. Popisku taky máte další odkaz na můj Twitch, kde občas streamuju. Rád vás tam uvidím, přijďte mrknout, přijďte si pokecat, občas možným uvidíme se tam a snad přinesete i dobrou náladu a popcorn. Já to nebudu teda dál protahovat. Vy se mějte krásně. Podívejte se na ten obchod ještě jednou, chladnezbraně.cz a vidíme se někdy příště, takže do té doby nezapomeňte bez plišáku, jasný?